Kaiser, Lapus, Pat a Mat. Bonnie, Clyde, Tom Sawyer a Huckleberry Finn. ty neznám. Čechy. Tom a Jerry, Bonnie a Clyde už si říkal? Body a Doyle. Mardr a Scagliova, Shrek a Fiona. O'Neill a ten druhý. Ty jo. Ten, jo. A teď Jsme tady my. a budeme Tady dlouho. a B. C. D.